Tak dneska máme svátek svatýho Valentína. A tohle je od tebe? Ne, od je to ještě, že to je Jaška. Bože, jakým se vyzývá. To give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Máš nějaký speciální make-up, ne? Mirka si dává takovej, to byste taky měli koupit si, je to... Není, že ten make-up, to je prostě len lícenka, se tomu pově. Lícenka? A můžeš mi taky tu lícenku dát trošku? Ale proč musím zakrýt ty červené fliaky? Tak. Jsi si zase umýval tvar s tímto, že? Šamponem. Jo, stíháme na ten fotbal a na gymnastiku? Koliko je hodin? Je 9.30. No, to bychom mali stíhat. 10 minut jdeme. Oblíkaj tady. Nedělní ráno, stres. Ne, to není stres. Ne, pohoda. Okay. No, já teda stres mám, protože já nechci chodit pozdě. Lepší. Asi i ruky namáš, aby si měla suché. Je, s kremem. No toto je na exémy. Ne, to není na exémy, to je na plus. Ne, aj exémy. Protože toto je těž na exémy. Pýtam sa chlapa, mám šoférovať? Teraz ideme odviesť deti na ich aktivity. Povie, nie, nie, OK. A cúve vám. A zas proste narazil do tohoto, do stvrdnutého snehu. No a Tereska na to, ocko, dáš mamke 100 korun, keď si jí oškrel auto. No a je to v tom je ten vtip, že vlastne, aké majú deti ešte skreslené predstavy, že 100 korun by mi nevystačilo ani na benzín do servisu. Ja dám klidne 100 korun, ti pošlu. Dajte, až dojedeme na parkovište, tak 100 korun pošlu. Tak dnešních 4 kilometry zase za mnou. A dostal jsem hned tady na návštěvě dárek. Podívejte se. Co chceš? Co chceš? Co chceš? Gaston. Stoj. Stoj. Představ se divákům našeho kanálu Inženýr Blbec. Inženýr Gaston Blbec. Nevím, co to je za rasu, nevím, kde má hlavu, nevím, kde má ocásek. Ale je to milý. A běhá to do sněhu. Ještě zdravíme Ritu. Podívejte, co ten pes dělá, tyjo. Podívejte, jestli ho vidíte, já nevím teď, ale... Co děláš, Gaston? Se chladíš? Se chladíš v tom? Ve sněhu se chladíš? No, ještě zdravíme Ritu, která psala, že to je pro ní relaxační si zapnout náš kanál, videa, a dá si kávičku. Napiš, Rito, jakou kávičku si dáváš. Jestli to je nějaká jenom zalejvaná, nebo jestli to je preso. A dívá se na inženýra Blbce, jeho manželku Mirku Miu, jak blbnou spolu ve Švédsku. Tak jdeme domů. Jdeme. Dneska jsme u Jiřinky, to je naše kamarádka z Čech, z Ostravy, takže jdeme k ní na kávičku, když děti mezi tím sportujou a mají vlastně fotbal a gymnastiku. Máš zájem o rybičky, jo, Gaston? Ty chceš být na kameře, ty strašně chceš být na kameře, Gastonku. Gaston je úplně posedlej kamerou. Nejhorší. Bábovečka hotová. Gaston má zájem strašně o kameru, hele. On je úplně moc se směje do té kamery. On je typ na kameru, hele. Podívej. Jasný topek. Chci se podívat na Instagram. Instagram, no, ale... To Honzo jde vo to jako bez kamery už ani na krok. Já na taky, jak ji viděla minule, tak do ní jako zdravila do kamery. Já jsem se potřeba tady. Točili s Honzou, jako že mu jedu pomoct a tak. No a já jsem pak na ní dal kameru, že vlastně tady je Honza, to je kamarád můj. Ak se představ, tak se představil. Řekl, co dělá, opatrovatel, les to. A říkali jsme, můžeme to brát jako seznamku. Máme tu svobodného mládence, že jo.
Ale jak ti říkám, pneumatika, z ní nezbylo nic. To byla na cudky byla. Ale úplně, hele, bylo skrz ní vidět normálně přes tu pneumatiku. Normálně. To mě jako přemýště ne? To je 5, že víš, jo. A toto je 125 ml, jo. Protože já jsem jedna osmina, jo, je 125 ml. Já taky jsem tam tím, já už. No a záleží asi, jak velké jsou vajíčka, tak do toho dáváš 15 nebo 20 deka mouky, jo. Prostě přizpůsobíš. Ale dobře si to pamatuje, to 15. Jo, že i kdyby to nevěděl, všeho je 15, jako těch hlavních ingrediencí. Právě jsem jde další youtuberka. Tady máme někoho, tady máme Twitch Master, tady je YouTuber Master a teď je druhý YouTuber Master přijde. YouTuberko, pojď se. Kitchen Master. A Kitchen Master je tam. Kitchen Master je to. No tady ne. Čau YouTuberko, pojď se. Čau YouTuber, tady je. Čau. To je, ta youtuberka, co s ní bude Mirka dělat rozhovor o tom, jaký to je mít švédského manžela. Přesně, a těšte se. Není nic lepšího. Není? No, vypadáš spokojeně, ale. Co máš dneska za to, za mikinu, tyhle? No, to ne, už od rána. Hokejová mikina, sportovní. Ještě si dělá. Máš na varené? Co? Tak jdu hned tady vedle, jak jsme u té kámošky naší Jiřky, tak jdu vedle hned ty pizzerie tady v bloku. Dělají tam výbornou pizzu, i bezlepkovou, tak jdu pro ní. Ale jako málem je omylo, tyjo. My jsme na návštěvě a sedíme tam na kafi a Mirka objedná pizzu nám a dětem. A jako tam jsou další 4 lidi nebo 3 a že bychom si jako všichni dali třeba 2 pizzy rozdělili, ne. Dal jsem si tu 3 pici, jednu bezlepkovou, 2 lepkový, Vesuvio, Hawaii a Capricciosa a zaplatil jsem 320 korun za 3 pici. To znamená na naše 660, 680 za 3 pici, ale jako velký a dobrý. Takže ten život není nějaký drahý. Tak, Sovike. Tak. Hejdo. Oj, úplně horka. Zase Araby a vlastně strašně milí lidi. V podstatě, co jsem já tam teď stál a čekal na ty pici, tak jsme se bavili s pánem. A jako prostě všude to je stejný, že jo. Ty, co chtějí pracovat, co vlastně jakoby mají tu ty rodiny a ty děti chodí do škol a chtějí pracovat, tak v podstatě s nima tu společnou řeč najdete. A ty, co prostě sem přijeli za lepšíma dávkama
třeba jsou nahlášený v Německu, ve Švédsku, ve Finsku, tak prostě to je těžký, no. Ale my si teď dáme picičku. No tak tohle, jako tak taky jako různý kapalina, to je taky vlastně. Jsou nějaký písničky, jo, nebo? No, to jsou ty hoja. Hojo, hojové, jo, to já někdy ve videích mám ty písničky. Oni totiž, oni ty hoja totiž, oni jako jim nevadí, když to použiješ v jiných videích, jako že nemají na to, oni si na to nedali ty práva, víš, je, tak já mám v některých videích ty jejich písničky. No, jiný, jako, že jo, samozřejmě, když dám Celine Dion, tak mi to YouTube hned, Jedeš, no, ukaž divákům, no. Čau, měj se hezky. Co to máš za auto? To je německý nebo český auto? Český Mercedes. Český Mercedes? To vládní vozidlo. Takzvaná Škoda Vochcávia. To vládní vozidlo. Říká, že dneska nemáme žádný téma, že se nám nic nebude dít, ale ono vždycky pak jako se to změní jako během dne. Jaký jsme jak černý vdouci dva, já? Černý a s bílýma. Za chvíli do práce, no, tak děti jsem dal do školy, tak máme trošku klid, 10 minut spolu, než Mirka jede do práce. No, ještě ponaťahovat krga, můžeme makať. Takže i vám přejeme hezký dny, hlavně ať se vám daří. Zrelaxujte se u našeho videa a... Přesně tak, hlavně relaxovat, ani stresovat se, všechno bude... Stresovat se za vás budeme my, dobře? A vy už se nestresujte. Bože, někým se vyzývám ráno, tak to je 10 hodin. A já mám dneska na oběd od tebe udělaný, jak se to řekne? Dneska máš pečeň. Takže játra na cibulce, to si dám. Bude vynikajúce. Díky, máte to rádi? Mirka musí sebou brát teď železo, protože jak jí vyšly špatný ty výsledky na tu krev, tak aby mohla dávat krev, tak bereš to každý den? No, berím to poctivo každý den a ještě k tomu nějaké další výživové doplňky, nech jsme zdraví a krásné. Takže jaký berete vy výživové doplňky a vitamíny? Já beru někdy hořčík, ne, probiotika to bereme často a děti Dčko v zimě ve Švédsku. No, když nemáme veľa slunka v zime, tak... Musia, no, musia si to doplňať. A ty teď teda to ale železo. Ale ja teraz to musím zobrať, tú tabletku. A všimajte ten spôsob, Honzo sa strašne tomu smeje, ale... Počkejte, jo, počkejte. Takhle Mirka dáva tabletky, jo? Ja si to musím normálne našteľovať, aby som mi to presne išlo tam, kam má, lebo inak tú tabletku budem prehltať na 10 krát. Tak, poď. A je tam. Jak slepičky, když zrnička, jako... Jsem vám chtěl ještě ukázat ty závaží, co nosím na rukách, aby jsem vlastně zatížil ty svaly kolem ramenou, tak koukejte. To je takovýhle, že tam v tom je písek, nebo písek možná, no prostě nějaký sypkej materiál a má to suchý zip a buď se to dá na ruky, nebo se to dá na ruce, nebo na nohy, kolem kotníků a můžete si vybrat, kolik jako závaží chcete nebo jakou hmotnost. Já mám 1,5 kg a 1,5 kg. Plánuju si koupit další dvě na nohy, až budu chodit, abych měl i na rukách a na nohách. Tak zdravím vás další mojí procházkotury. Zrovna si píšu a nahrávám zprávy z několika z vás, což je super. Je minus 5, ale protože se dostáváme k nulové hranici a je vlhko, tak je skoro
větší zima, než když bylo těch minus 20, tak i tu dost fouká, tak se vám za to strašně omlouvám. Ale budu tam mít takhle blíž blbcovskýho obličeje, abyste mě slyšeli, takže se nelekněte. A prostě jdu ven, i když je takovýhle počasí, fakt to vlhkých minus 5 štípe víc než suchých minus 20 a ještě do toho fouká nepříjemný ledový vítr. Ale o tom to je, prostě jít. A jak říkám, strašně jsme rádi s Mirkou, že nám píšete, že si u tohohle kanálu dokážete odpočinout, že si dáte nohy nahoru, uděláte si kávu a pozeráte nebo koukáte naše blbý videa a naše díly. A ještě víc nás baví, když nám píšete, ať už na Instagramu, anebo na Facebooku. Ty linky vždycky máte pod videem. Tady to je místní domov důchodců, takhle to tu vypadá, podívejte se. Mají i takový prosklený balkony. Je to městský vlastně. Takže i u nás fungují domovy důchodců. Moc se omlouvám za ten vítr. Doufám, že to nějak rukou jsem schopnej zakrývat ten vítr. Ale co jsem chtěl o těch domovech důchodců, tak tady vlastně jako je to běžná věc, že ty lidi vlastně jdou do těch domovů důchodců, prodají ty své vilky, vily a jsou tam třeba. My máme souseda, kde vlastně sousedku a její manžel, ona je doma a manžel je v domově důchodců, jako prostě. A normálně z toho domova důchodců tam jezdí jakoby domů, k ním seká trávu v létě, v zimě odhazuje sníh, ale on potřebuje nějaký léky a tak. Takže prý se sami jako shodli, že vlastně on bude radši v tom domově důchodců a přes den bude jako doma, jo. Nevím, je to trošku jako jinak vyřešený, než my jsme asi zvyklí, ale prostě mají to tak. A tady ty lidi jako strašně míň lpí na věcech, jo. Prostě my jsme, když jsme sem přišli, tak asi po dvou letech jsme scháněli nějakou postel prostě pro hosty, jako když do pokoje, kde spali hosti, nebo jsme to i pronajímali, byli jsme aktivní, prostě neseděli jsme na zadku. A přijeli jsme tam a paní 80 let, obrovskou prostě takovou usedlost s hodně pozemkama a říká, no tady je ta postel, tak si ji jako rozšroubujte, tohle, dáte si kávu, dáte si koláč, tak jsme si dali. A ona říká, no já jdu do domova důchodců, já manžel zemřel a já tady prostě mě, já jsem tu žila 55 let, já jsem se ptal, no a jak se cítíte teda? No tak je to jenom jako nemovitost, to není nic, co člověka jako prostě by mělo nějak uzemnit, že mám vzpomínky, beru si do domova důchodců a jako je to věc. Teď paní s pejskem a pejsek mě pozdravil, jsem řekl, hej, a on, oh. No takže ona mi vysvětlila, že ona jako není z toho špatná, což jako já jsem ji obdivoval, my jsme v tomhle jiný národ. No a tady ty lidi prostě někdy žijou 50 let a jako řeknou, to je jenom věc, to je hmotný jako, a nebo prostě mě třeba překvapí, když mi někdo řekne, já už jsem se stěhoval 10krát prostě. Já se stěhuju rád a pro mě je to nový, když ten dům je jiný nebo ten byt, jo, prostě já jdu tam, kde prostě chci bejt. Tak to je taková zajímavost jenom, jo, ale dobře, každý samozřejmě národ je jiný a ty společenství jsou jiný, má to souvislosti s různýma asi jinýma historickýma věcma. U nás samozřejmě člověk si chce to svý jako a každý na tom hodně lpí. A zároveň to žene asi ty ceny jakoby nahoru, protože prostě ty lidi jako někdy za to chtějí nesmysly. A bohužel pak jakoby ty mladí lidi třeba mají ty šance omezený. A to říkám v dalších videích, že tady ten start je trošku jako pro ty mladí jednodušší. Ale zase jako prostě, jak říkám, jo, máme jiný historický vývoje a zkušenosti, takže to je jenom tak pro zajímavost, abyste u té kávy měli co poslouchat,
poslouchat inženýra Vlbce ze Švédska. Jedna taková věc, kterou jsem vám chtěl se s ní podělit. Včera jsem mluvil s takovým pánem starším tady a on mi říkal jednu zajímavou věc, že jsme se tak nějak bavili jako nějaký životní postoj a tak. A on mi říká, zase ten vítr, zase to zkusím schovat nějak. On mi říká, hele, to máš tak, jako nejhorší je, když začneš mluvit o dalších lidech, o cizích, prostě se potkáš s jinýma lidma a nezajímáš se o ně, ale zajímáš se prostě o to, že jim vyprávíš, co nějaký známý tvoji nebo jiný lidi ti v životě řekli, udělali, a ty lidi, se kterýma se v ten daný okamžik ani vlastně jakoby potkáš, tak se s nima ani nebavíš o nich a o tobě, ale prostě o někom dalším. A stěžuješ si na problémy a stěžuješ si na ty vztahy. A to prej, tenhle pán mi říkal, to je takový, že prostě ty vlastně, ty lidi ztratí zájem se s tebou potkávat, protože to je pro ně nezajímavý, jo. A není to dobrý. Takže já tomu jako rozumím, jako co on myslel, a já se chci bavit s váma, chci s váma komunikovat, chci vás jako prostě uklidnit, zrelaxovat, abyste prostě si dali ty nohy nahoru. A každý někdy je dole a každý někdy je trošku nahoře a zase trošku dole a někdy hodně nahoře, někdy hodně dole. Proto já se snažím vždycky neodsuzovat jako lidi za něco, prostě, že třeba jsou na tom, jak jsou, prostě mají špatnou životní situaci. Prostě vždycky jako samozřejmě ty kroky v tom životě jsou jakoby jejich kroky, ne, nedělá to nikdo za ně. A to už je pak jiná jako zase kategorie, když někdo řekne, to je proto, že jsem tohle. A ano, v životě vás dokážou negativně ovlivnit spoustu věcí, ale ty kroky vlastně dělá ten konkrétní člověk sám za sebe. Takže jako neodsuzuju, a nerad jsem, když někdo odsuzuje, jo? Mám rád fair play a myslím si, že jako ani nemůže někoho třeba těšit, jo? Mě nikdy netěšilo, když třeba jsme ve škole dělali nějakou tu jako výkonnostní olympiádu, testy nějaký a tak. A když jsem viděl, že třeba by někdo byl jako na tom hůř nebo zraněný nebo prostě po nemoci, mě to nikdy jako nelákalo vyhrát proti takovému člověkovi, jako prostě neměl jsem z toho radost, takže tohle je takový jako, nevím, proč ta společnost je takhle zindividualizovaná. Já bych spíš bral, aby prostě společnost byla jako, aby, když nebudu já krát, tak prostě se budou mít všichni líp a tak, no. Asi to tak prostě nemůže být, nevím. Co třeba vůbec, ale vůbec nechápu, je, jak někdo může fungovat na takových těch půjčkách, který mají vysoký úrok. A prostě můžeme říct, že to je v podstatě lichva, jo. To prostě musí být jako, já nevím, teď jako ten koloběh toho života přece je nastavený tak, že když jako já budu mít z něčeho osobní prospěch, jenom já, tak prostě to domino se začne bortit a na konci toho domina budou lidi, který prostě ten stát zatíží třeba nějakýma vlastně insolvencema nebo nějakým osobním bankrotem. Ty daně prostě budou muset být vyšší nebo prostě se bere ze školství, ze zdravotnictví. A zároveň prostě ty lidi jsou nešťastní, mají z toho psychický problémy, jo, a to samý platí, když třeba takový ty, jakoby, že pomůžeme vám s vaší zadlužeností, zastavíte vaši nemovitost, váš dům, byt, a prostě nebojte se, to bude všechno OK, ale prostě my jsme, naše společnost se rozhodla tu půjčku přeprodat, a jestli chcete víc peněz, tak my vám rádi půjčíme, ale bude to u jiný firmy, ta má trošku horší podmínky,
No a nakonec vlastně najdete svůj barák na exekuci, že jo? A nebo nějaký psychický nátlak, kdy vám tam jezdí nějaký vymahači, že prostě jste prodali 55% svý nebo 50% svý nemovitosti a bohužel a prostě nesplácíte, takže odkoupíme 50%, ale prostě už jsou tam taky poplatky, že vlastně tady máte 10 000 korun nebo pronájmu jen bytu na rok a nazdar. To je prostě... To je takový problém pro společnost, že vlastně nikdy to pak nemůže dlouhodobě jakoby tohle fungovat, že jo, to se rozpadne prostě, ta negace mezi těma lidma a tím fungováním té sféry prostě přinese zase vlastně zpětně tomu člověkovi, který to začal, nastavil, tak mu přinese prostě negativitu v podobě toho, že žije ve státě, kde jsou lidi, kteří potřebují prostě zbankrotovat, žije ve státě, kde se místo, aby se dalo na tělovýchovu, to znamená prostě na sport, tak jeho děti prostě musí zase on si platit a na to si zase musí někde nakrát. No prostě, nevím, řekněte mi, co si myslíte vy o tom. Jak vidíte, Mirce je zima, tak má kapucu v autě. Dnes máme zase krásné jarné počasí, úplně už budu o chvíľku vykukovať kvety. Ale opak je pravdou. Nevidíme na kruh. Jsem úplně masaker. Máme nějaký návrhy na další videa, co by vás zajímalo, že třeba svátky, tak to by si měla, jaký jsou tady ve Švédsku svátky, tak to by si měla vědět hlavně ty, která pracuješ v obchodě, takže až bude nějaký svátek, tak budeš točit video o svátcích, super nápad, zdravíme bílýho Číňana. Tak jdou se posilovat záda. Milí blbci, držte palce a koukejte, trošku vám ukážu naší posilovnu tady. Tohle tričko jsem naposled měl tak 2 roky dozadu. A teď se do něj vejdu, tak mám strašnou radost, inspirace pro někoho, kdo možná chce taky začít se trošku hejbat. Koukejte, jak Mirka maká, jo? Jsem z kečky pár. A co to je ta kečka? Hola. Jo? Makej, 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 pojď do toho, pojď. Já jdu na tu, já jdu zase pádlovat, já jsem vicemistr Švédska v pádlování. Kolik už jsi ušla metru? 250 len. 250 metrů? No. A máš hezký výhled, hele. No výhled mám pěkný. No, jak sněží ven. Sněží, jo. No tak makáme vo veľkom, ako. Potom vlastně pol roku, čo som tu nebola, tak je to strašný rozdiel. Honzo tu vesluje neskutočne, ako ja som vôbec nestačila. Som zo začiatku držala jeho tempo, ale normálne som zadýchaná, proste strašne. Ty jak ešte to zvládáš? Ty 2 km to je zákup. Ten nároz na zahráč. Ako ideš, no? No, tak ja si idem vybrať niečo iné, mňa toto veľmi ma to nebavilo. Honzo ma vyhnal z pásu môjho, že ideme veslovať, či padlovať, či čo. Ale nie, to není pre také jemné ženy, ako som ja, to padlovanie nie je. Takže idem na činky. Ideš? Idem. Makej, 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 baby. Našiel som ti dobrý cvičebný stroj? No to je presne na to, čo ma bolí. Mezi lopatkama. Ja to vím. Já to vím, že to je dobrý cvičební stroj, protože já ho používám skoro každý den. Zeptejte se inženýra blbce, kdybyste nevěděli.
máme to za sebou, hodina vo fitku padla. Normálne som rada, lebo už nevládzem a čaká ma prasovanie až do soboty, takže musím šetriť síly. Bobec je tiež na tom fajn. A dnes máme ešte na programe rodičko, takže o tom vám povieme ale o chvíľu, len sa musíme vydýchať. Ja som v pohode, ja som v pohode. Tak ja som privolal výtah, pretože to máme vysoko a podívejte sa, Mirka, Mirka už vôbec nemôže, jako, takže kvôli tomu, že som zavolal výtah, vidím, jak... Kam až jedeme? Ale je to fajn, že... Na Ečko, na Entre. Ale je to fajn, že to je výťah pre tých, ktorí to preženú. A nebo pro těch, co jsou třeba handicapovaní, ne? A jsme nahoře, ty no. Jsme si... To byla dlouhá jízda, ne? No, tak jdeš se mnou na páně? Ne, jdem na dámy. Vidíme se, čo chvíli. Tak, cvičení máme šťastlivo za nami. Bolo to fakt, fakt strašně fajn. Po takom dlhom čase se trochu jako přetáhnout. Jako v robotě makám manuálně to, hej, lenže... Je to proste iný pohyb. Tam len zdvíham, nakladám a tak. No ale tu človek si mohol aj zabehať, aj zaližovať. No. A dneska máme to, ten meeting, no meeting, máme rodičko s deťmi. Už nám bolo ráno nakazané, že máme sa rozdeliť. Honzo ide tam, ja idem tam. Neviem prečo, ale deti si tak prajú a tak budeme to rešpektovať. A sranda je. Tak, trochu sa prečešeme vlasy a dáme rýchly obed. Vybrala som rybu dneska, čiže budeme mať rybu. Treba mi doplniť to železo spomínané. No a ideme potom šup na to rodičko. Si ho normálne som aj schudla asi. Ja. Ale si robím srandu. No, ale jak sa fajne človek cíti trochu, keď si fyzicky zacvičí. Mí také endorfiny šťastia. Kurs vaření pokračuje, dáváš jabko do salátu, no, to mám rád. Dej, zkuste to taky, jako, když máte, co tam máme teď? Máme tam špenát, máme tam... špenát, máme tam tvaroh, rajčiny, čo jsme tam ještě dali? Keso, jo, kotici. Jo, aha, to už si říkala, sorry. No a teď... No a dávám tam jabko ještě. Teď trošku jabka dáme a bude to super. To tak osvěží. Já třeba jabko kolikrát dávám do nějaký omáčky k masu, jako jo, že se to tam rozvaří. No a děláme si takovouhle zdravej oběd, nebo chtěl jsem říct večeři, ale to není. To je takový vlastně večeřo oběd. No tak po fitku si nemůžeme dát segedický guláš, ne? Ale ten bych si dal segedě. A dáváme si tresku a k tomu brambory. Jo, omlouvám se za ty fleky tady, ale tak jako prostě nestihl jsem ještě uklidit. A máme toho tolik. Dal jsem pórek na rybu, hodně másla, trošku česneku, pepř a sůl a je to vynikající. Tak se vám pochlubíme s dnešním naším kuchařským výkonem. Brambory, já jsem si je teda posypal ještě nakrájeným pórkem. V Jižní Americe, ve státech jako je třeba Kolumbie, a Ekvádor, tam zeleninu do salátu stříhaj nůžkama. Není to špatný, já to někdy taky dělám. Tak to vyzkoušejte. Každopádně Mirka pórek nemá, ale má tam kopec zeleniny, má tam brambory, má ale tam tresku. Ale to trvalo, celé nám to trvalo asi 15 minut. 15 minut, no. Tak já jsem rychlej kuchař, já to vím. A určitě už budeš mít dobrý testy potom, výsledky, abys mohla darovat krev. Tak dobrou chuť! Právě jsme přišli domů z rodičovského združenia. Honzo bol u Tadeáška, ja som bol u Terezky. A tie rodičovské združenia sú tu úplne iné než na Čechách a na Slovensku, tým, že sú to také osobné rozhovory. Čiže ja ako rodič, dieťa a učiteľ. Sme sedeli ako v takej triede a sa tam rozpráva učiteľka s tým dieťaťom. Nie my dve ako, ale ona s ním, ako sa páči v škole. Čom si myslíš, že by mohla byť lepšia ako Tereska, ja hovorím za ňu. Čo by mohla byť lepšia? Ktorý predmet má rada, v ktorom by sa chcela zlepšiť? Žeterka, to bolo ako celkom hrozne rýchlo to šlo. A je to také, mne sa to páči, že je to také osobné. Není to
ako my sme mali rodičáky, že teraz učiteľ sa postaví pred celú triedu a hovorí vlastne o každom pred všetkými. Čo ako nevždycky to musí byť fajn, hej. Hlavne keď to dieťa má nejaký určitý problém, alebo... Takže je to veľmi dobre, keď je to len tak na osobnom rozhovore. Takže... Sme prišli práve z rodičáku. Honzo bol s Tadáškom, ja som bola s Tereskou. A poviem vám, že tie rodičovské združenia sú tu úplne iné, ako sme boli zvyknutí mávať. A tým, že je to forma osobných stretnutí. Čiže ja, učiteľka a to dieťa. Sme sedeli v takej triede a teraz sa učiteľka rozpráva s Tereskou, ja budem hovoriť za ňu, keďže som bola s ňou, sa rozpráva s Tereskou, v ktorých predmetoch chce byť lepšia, ktorý predmet sa jej zdá fajn, ktorý sa jej zdá vlastne trochy ako nudný. Potom, aké tam boli ešte otázky. Čo si myslí, že v čom by sa chcela zlepšiť, ako napríklad v čítaní, písaní. Potom sa pýtala, ty len vypratávaj, Mičku, vypratávaj. No. Môžeš povedať ty nejaký postreh svoj? Jo, je to fakt, jako, je to, jako, když se nad tím zamyslím, tak je to strašně dobrý. Jako, já jsem vždycky z toho byl nervózní, z těchto jako, stretnutí, že prostě... Že se rozoberali věci vlastně před všetkými, ne? Všetky věci před všetkými, jako, či už si mal něco trápné se udělalo, alebo... No, ale tohle je jako, fakt jako, dobrý, že... Jako prostě dneska jsem se tam cítil i já jako rodič hrozně příjemně, protože v podstatě jsme se tak fakt bavili tak úplně jako v pohodě, na pohodu a prostě oni to opravdu tak berou hodně, jako my jsme tam jenom vlastně přihlížící ty rodiče. Mm. To je jako, ono je to rozhovor učitele so žiakom, mami, len jako počúvame a můžeme se občas něco opýtať, keď nás napadne, že... No mě se mi opýtala, Miroslava, máš nějakou otázku? A já, ani nie. A jako je i dobrý, musím říct, že vlastně jako oni tam probírají i třeba jakoby pocitový záležitosti, vztahy a tak, takže se zeptají těch dětí, jako máš tu nějaký blbej pocit z něčeho, nebo něco, co ti vadí, nebo naopak, co tě jako baví hodně, že máš rád, jo, a tak prostě i o takých věcech se baví a to si myslím, že je super, že vlastně s tou učitelkou se také pobaví. A dneska my jsme hodně, protože tadík chodí už do té třetí třídy, to už je velký kluk, tak tam se hodně jako baví o tom, že vlastně ty děti musí se naučit dělat tu správnou volbu. Jako když prostě jsou třeba na přestávce, tak jako a chtějí prostě něco vymýšlet s kámošem, tak jestli mám jít do toho a dělat vlastně ty věci, které nejsou správné, že někomu třeba řeknu něco hnusného nebo do něj šťouchnu, anebo mám být ten člověk, který prostě si řekne, to je blbost dělat někomu zlost. No asi vlastně už má zamýšlet se nad důsledkami svého konání, ale to je správné. Vždycky by si mal člověk opřed přemyslit, že předtím než jako něco spraví. Vo mě takže, to platí dvojnásobně. Ano, u těba to platí dvojnásobně, to kvitujem. Takže bylo to fajn. Pokecali jsme si, zasrandovali, učitelka je vtipná jedna i druhá. Já jsem takovouhle výchovu jako neměla, spousta nás za komunistů to nemělo. A vidno, vidno ty následky. Někdy jako jednám, no někdy, většinou jednám dřív, než přemýšlím a ty mi to fakt řekli. Strašně, strašně jako zbrklý je prostě no, v tomto, nepremýšľa opravdu. Takže tu na Tadeáška a Teresku to naučí, ano. No a celé to rodičko trvá tak, ja neviem, tých 15 až 20 minút. Niekde pôl hodiny. No, Honzo tam dneska sedel 30 minút, ako sa v závislosti aj od rodiča, či proste sa chce rozprávať veľa, nechce a tak. Ale tých 15-20 minút a máme to dvakrát ročne. A inak řeknu vám ešte jednu vec. Teresku pochválili a ako som na ne pyšnej na tie deti, pretože tady až je premiant proste, že matika skvelá, švédština, angličtina, ale hlavně, že matika, že on má dvakrát rychleji spočítáno než ostatní, že prostě... Jsi vravel, jako no. Vravel Honzo, prostě, že to je geniální dítě. Ne geniální, ale jako, že v tom cizím jazyku ještě prostě... Ano, já si robím srandu. Že vlastně prostě, jako že... oni říkali, že vůbec... Prostě jako, jsme rádi, ona, že... ona se mě ptala, učitelka, ta, učí se hodně doma a já nic. A ona, ne. Jakože prostě nechápala, jak to zvládne. Jsme rádi, že jim to tak jde jako v tom, že jsou v cudzom prostředí. Pre nich to není cudzie prostředí, ale predsa prostě nemají rodičov Švédov a že švédština jim úplně tak jde skvěle, tak klobuk dole.
Jsme rádi. Hlavně ta učitelka z té matiky je hotová, že vlastně. Ale to je prostě... Ale Tereska je těž matika, hovorila prostě. Ale to je to československý, to je to důsledný, my počítáme ty peníze, že jo. Samozřejmě, to výplaty, financie u nás jako... ekonomika, hypotéka to, a ty děti to slyší všechno. Děti, jako my jsme tak byli všichni vychovaní, ne? Že si musíme na ten život spočítat to a ne si půjčovat někde všude. Takže... No ale mali jsme jeden taký koment skvělý, že... prekvapilo jedného nášho sledovateľa alebo fanúška, že čo to tam bolo, že Švédi vlastne... Ježiš, ty než sa vykoktáš, že i po výplatách tady ve Švédsku... Že sa tu žije od výplaty do výplaty. Ako... Ne, to on nepsal, že sú nezodpovední Švédi, že si neumí to rozložiť a že správne, vlastne tak to bolo. Po výplatách, to som prekvapený, že po výplatách taky sú u vás narvaní ako obchody. No sú to, sú všude. A ja som mu komentovala na to, že vlastne polka mojich kolegov, čo sa týka finančnej gramotnosti, totálne, oni žijú od výplaty do výplaty. My ako nehľadíme s Honzom ako na to, že ježiš, ide koniec mesiaca, musíme vydržať, teraz budeme len o suchých rožkách. Ako. Si človek rozloží tie peniaze proste, nie za celý mesiac. Ale... To je to matematika. Oni vôbec, tí Švedi proste 2 týždne si žijú jak nejakí králi na zámku, ale... a 2 týždne už to ide úplne tak z kopečka dole a zistia, že vlastne pred výplatou 500 korun. Ale musíš to dať vejš, aby som bol ja vidieť. Ale Mirečko, ja bych řekl, že to je i tím, to vlastne mladá generace, ty už ako nejsi tam s týma kolegyňama stejne no, mladá neviem, generace. Sorry, ale ja stále myslím, že som mladá generace. Ale kolik, ale... mluvíme o kolegyních, ktorý je 22, no a ja v 22 rokoch mal naši trené peniaze. Ako... Počkej, ale ty si žila u rodičů, chodila si na vysokou školu, tyhle lidi bydlí sami, kupujú si věci. No, tak ako no počkej, no, ale ty si neuvědomíš jednu věc. Bože, ale už ma bolí ruka, z teba sa vykokci rýchlo. Tak buď ticho chvíli. Že vlastně to jsme my, jako ta generace trošku to, a já vím, že Švédi, kteří jsou stejně starý jako my, Elinor s Tobem, nemají přehled o ekonomice. To je jenom to, já si myslím, kdyby si přijela do Čech, na Slovensko, tak ty mladí lidi taky to mají jinak, že taky žijou z výplaty do výplaty. To nemůžeš porovnávat. Dobre, každopádne, malo sa to ukončiť tak, že matematika našim deťom ide na jednotku. A mi je líp než tobie. Ty niekdy sa zamotáš. By som vôbec, nie, to by som vôbec nepovedala. Ako... 2 plus 2? No idem akurát z Lidlu. A idem okolo tých krásnych bytoviek, čo sme vám s Honzom spomínali, že boli postavené tak ja neviem, v 80-tých rokoch. Tak si pozrite, jak každý má ozdobené tie balkóny. No a vonku poriadne sneží. To by sa vám bíľalo, nie? Ale aj nám, ako, a vôbec to nie je také drahé. Že takýto trojizbový a štvorizbový byt do rozmere tých 85 až 100 metrov štvorcových, tak stojí taký 1 800 000 českých korun. No a to je na kopci, čiže teraz sa ide vlastne dole kopcom smerom na Bázlen. Tak, zamkneme si auto. No a idem do Bazléna. Tereska je na gymnastike. Tak, čo môže byť lepšie, ako si ísť vyhriať kosti fajne do teplej sauny. Oh, sa teším. Nám poriadne dneska nasnežilo. Si myslím, že takých 30 cm opäť. Pozrite, jak všade je bielo. A to zajtra je Valentín. Ale proste nášmu švédskému počasiu nerozkážete. Či január, február, márec. Ja si myslím, že toto tu budeme mať do apríla. Takže žiadne snežienky, žiadne prvé jarné kvety. Ale pekne boby, lyže a korčule. Vysavnovaná, plne červená, tvári. Ale fajne bolo. Sami chlapi. Honzo môže ľutovať, že ostal doma. Ale nerobím strandu. Ale fakt sami dôchodcovia. No a teraz ideme si odhrnúť auto. Lebo pravdepodobne bude dosť zasnežené. No, trošku snehu. Není to nič hrozné. Ale tu sú balvany. Ono je ako strašne fajn, že deti chodia na tie športové aktivity, ale rodičom to ozaj berie toľko času.
si neviem predstaviť, že keby som tu nemala ten bazén poblízku, že kde by som strávila tie 2 hodiny, ako sa dením u Teresky v hale na gymnastike a ako dá sa samozrejme pozerať na tie deti, ale každý útorok a nedeľu to už asi je veľa. Ako to robíte vy? Máte veľa tých aktivít detí, alebo koľko majú povolené? Jedno dieťa má koľko povolených aktivít? My sme si to tak stanovili, že Tereska s Tadeáškom majú maximálne 2. Čiže Terka chodí na futbal, na gymnastiku, no a Tadík má zatiaľ iba futbal, tú druhú vec si nevybral. Ale aj tak s Honzom nám to strašne berie času, ako to skombinovať prácu, tie ešte moje vlastne hodiny, lebo ja ako nepracujem od 7 do 4, ja mám ako pracovnú dobu rôznu. A niekedy večer tréning, po obede tréning. No, tak ako to robíte vy? Dajte nejakú radu, ako to zvládnuť lepšie. Terry, det är slut. Det var lite försiktigt. Men hörru, innan veckan är slut, förmodligen på lördag, då har vi löst. Okej, bra. Jag behöver vika sig på det här. Vi har två familjer. Pappa, mina sån här rymmar då. No super, konečne, to teba čakať stále. Obliekaj. Nie. Zase treba pretrieť tie okna. No ale aspoň už mi to pustilo. Super. Dneska konečne ide. No sadaj. Terry, mám ísť? Mám? Áno, trošku. Ja ti ujdem ako. Ja trošku, choď. Ahoj. Sadaj. No, kým sú chlapci proste na tréningu, na futbale, tak my sme s Terkou doma. A Tereska si, pozrite, robí také z gumičiek, také má rôzne farby. A ona si ich takto navlieka na prštieky a vzniká aj taký obrovský, ako keby... No, teraz ti čo vznikol? Normálne, že had, nie, Terry? Aha, aké to už má dlhé, niekoľko metrov. No a zatiaľ, kým ona si tu takto relaxuje pri hudbe... Tak ja som si už pripravila cesto na chlieb. Budem robiť pre deti bezlepkovi, aby mali na večeru. Tak dúfam, že to vyjde. Tak dáme trošku múky sem. Trochu múky nasýpeme aj tu, aby sa mi to úplne nelepilo na ruky. Tak a skúsime z toho vyformovať chlieb. No. Ešte namočíme trochu. No a urobíme z toho taký bochník. Prichytáva dosť. Tak. No a necháme si ho vykysnúť teraz. Tak vyzerá to celkom ako fajn, nie? Taký pekný tvar má. Dáme si cesto utierku, aby nám to vykyslo fajne.
No a dúfam, že tady Aško bude mať radosť. Tak, vykysnutý chlieb je pripravený k pečeniu. Dáme si ho dnu. Máme nastavených na 225 stupňov. Sedí to a budeme to robiť, ja neviem, 30 minút. Uvidíme potom, aké to bude. Tak. Bogo, co to je v tý troubě? Co jsi to udělala, ty? Já nevím. Co to je, ty? To jsem nikdy neviděl, takový chleba. Pozrite na ten gigant. No, už nám zamlela kamera. Všimajte. To je neuveriteľný obrovský chleba. Tak dneska máme svátek svatýho Valentína. A já jsem Mirce koupil květiny, Tereska mi pomáhala vybrat. Jsou to takovýhle tulipány. Jo, mají hezkou barvu. Není to jako nic extra, ale doufám, že bude mít radost. Za chvíli přijede z práce a děti si dneska přáli palačinky se zmrzlinou, tak se to tu teď připravuje. A kdo ještě nemá palačinkovou, tenoučkou a nízkou pánvičku, tak vřele doporučuji, fakt se krásně udělají ty palačinky. Co vy, ženy a děvčata, líbí se vám, když vám chlap navaří? Mě to strašně baví, jako ne vždycky se mi to podaří. Většinou ta první palačinka vždycky ještě než ta pánvička se úplně prohřeje, vlastně ze všech stran, nebo teda z celé plochy, tak ta první palačinka bývá trošku taká chycená. Ale pak už ty druhý, jako z mojí zkušenosti, jsou vynikající. A doporučuji tuhle tenoučkou pánvičku. Takže se nám povedly palačinky. Máme to s vanilkou, zmrzkou, nebo počkej, to je vanilkovo jahodová zmrzka. Kakao a takovejhle domácí džem, který tady vyrábí se ve fabrice blízko. A je to ta rebarbora a jahoda. Takže velice, velice sladká valentýnská večeře. Čo si dneska nemohla fejtic? Ty si hovorila v někomu, Rebeka. Ne, tři. Máš tady květy, vidíš? Všimáš? No a Tereska pro tebe má různé věci. To je od Tadeáška, I love you, mám. Tohle je od tadíka? No. A tohle je od tebe? Ne, to je tiež od Tadeáška. Toto je pro otka, toto je pro mamku. Je, to jsem... A to, co jsi napísala? To bylo na Munda Elecista. Dobré. To jsme dneska robili na fazerce. No a mamko, tady máš ještě takovýhle jarní tulipány. Krásná. Tak vážení diváci, volám je Tereska, že máme nějaký překvapení. Co jsi pro nás udělala? Happy, co tam je napsáno? Happy a la Jertansdag, jakože šťastný den Valentína a každý má svůj bonbon a dobrý pití, rebarboru. Víš, jak on se volá? Na zdraví. Tady, Izák. On se volá Lidio Valentín Pietermann. A Valentín mám dnes nám. Aha, to tam mám jen.